Ne, já na to myslím, to tam ta rumbanice. No, ale to, no. A teď je dobrý, když se známe jo, s tím soupeřem, tak se tam taky něco tam prohodíme. Jo, když se znáte ještě, že jo? A co říkáte? Pust mi to, tak vole, já jsem tam potkal jako zrovna Švéda, co hraje se mnou, tak jo. Jsem něco se naučil švédsky, jak jsem mu to řekl. A ale co jste mu řekl? A on dělal, že mě neslyší, ale já vím, že mě slyšel. A co jste mu řekl? Ne, já, no nejdřív anglicky, aby to bylo jasný, no. Jako a pak jsem to zkusil švédsky, ale možná jsem to řekl úplně blbě, protože dělal, jako, že mě nerozumí. Dobře, a kdybyste nám řekl stručný překlad, jako? A jde někam, no. Jdi do prdele. Jo. Já nemám vůbec žádný dar. Já když chodil Ježíšek, tak jsem nebyl doma. No, ale tak tohle to vás možná inspirovalo k tomu, že byste mohli dát spolu ještě něco dalšího, ne? To by jako, já klidně. Já bych hrozně rád. No. Mně v tom přijde Filip fakt jako skvělej. To je taková výrazná věc a hodí se do toho. On je fajn, a my jsme tak skámošili. Proto jsme tady spolu taky. Ale podívejte, jen jste vypadl z toho národního, už se vám daří. Už se to přesně tak. Já nevím. No, to tak někdy chodí. Tam to samozřejmě, jako já nechci znevažovat Národní divadlo. Ne, tak ale, jasně, já jsem do toho taky vděčný. To ale možná to je někdy pro někoho jiného a nejste první ani poslední herec, který odešel a začal teprve žít. Jako... No, a já se tam třeba zase vrátím, ale... No na penzi by to bylo asi lepší. Tak to bych to tam se zase zaparkoval. Tam jsou nejvyšší penze, no. No. Jo, no. Teda myslím si. Tak tam člověk není, protože je v penzi a zároveň tam je v tom angažmá, že? Jo. Ne, tak samozřejmě je to zlatá kaplička, tak je to tam trošku lepší s těma hrázema a tak. To je pravda. No, tak aby ne, se, že? No, cože? Aby ne, když je to zlatá kaplička. Já slyšel, aby ne. To moje do toho. Já už byla takhle drzej, to zase. Ne, ale jsem si říkal, co mě do toho tahá, Musím tě svést. Pustím si to doma hned. Cože? Že si to doma pustím hned. No, to dosilíte zpomaleně. To bude rychlovka. To bude rychlovka. Jestli byste chtěl vůbec jako můj herecký výběr sexuálních scén, tak tady končíme. Dál to už nepokračovalo. Ne, pak mám ještě v jednom filmu, to je nějaká z komunismu, a tam vycházím z kůlny a dopínám si poklopec. A za mnou vyjde taková mladá cikánka, jako že jsme po aktu. Ale je vidět, že to pro nás nebylo podstatný. To je taková mladá Romka, vyjde a oba děláme takový, jako že jsme tam spolu něco měli, ale je to jenom náznak opravdu. A dokonce ten poklopec jsme měli polozapnutý, takže to je veškerý moje sexuální dovádění v rámci mýho herec. To je jako dost hnusný. A dneska by na to byl ten poradce už. No, na to, no, hlavně by to zakázali, myslím, že už tohle točit vůbec. No ne, tak kdybyste to hrál na dobrý vztahy v rodině, jako, no. Že to není proti vůli nikoho, tak možná by to mohlo projít. Druhá věc je, mohl byste to uhrát na to, že není jasný, jakýho je kdo pohlaví, že to bylo jenom mazlení. By možná šlo, ale já to neviděl, já tu scénu. To představ... No, ne, tam se nic neto, tam takhle mama dělala hlavou, protože se odkulila, bylo to vyřešený. To bylo to vyřešený. Ale... Jo, tak to byla taková ta to byla česká šmajklovačka, taková... Mateřská šmajklovačka. Taková... Pojď sem, kocourku můj. To je strašný. To je strašný věc. To jsem o tobě nevěděl teda ještě. Já teď lituju, že jsem to řekl. Nevím, proč to vytahuju. No to být máma, tak si to seženu a ještě se na to podívám. On říká, že takhle a tohle, Bůh ví, jak to bylo. Ne, ale to záleží jako, co jste viděl. Já jenom se ptám pro kamaráda. Se ptám pro kamaráda. No, to se tak používalo kdysi. No, ale tak pánové, to vám přeju ten úspěch, já se na to možná sám přijdu podívat. Přijďte. Protože to je ale s muzikou, tam se zpívá. Já tam zpívám. No. Filip tam zpívá. Vy tam zpíváte? Já zpívám a jsou tam různý. A vy zpíváte dobře, jo? Dělám, co můžu. No ne, ale tak je vidět, že zpívat můžete, tam se zpívá dost. No ale ne? Taky nejsem jako profi zpěvák. Jako no ale profi zpěvák, co je profi zpěvák, když zpíváte dobře, jak zpíváte dobře. No, tak... Za to nemůžete. Jo, no já tak
Já to nemůžete, výraz, to víte, že za to jako, nemůžete. Že zpívám do... jako... Dobře. No, dobře. No, no, to tak... nikdo nemůže, ani ten, co nemůže zpívat. Ale jo, zpívám to dobře. No. Co? Je to těžká arie. Ale ty one, to, one? To zaspívám, je to nic. Ne. No ne, ale tak v rámci té komedie to je potřeba, ne? To tam je jako představení, nebo jako... No tak to, já jsem to trochu chtěl, abych tam měl jako číslo, no tam přímo psaný není, ale není? Já jsem si říkal, že by bylo jako dobrý, kdyby tam bylo. No to je dobrý nápad. Tam je, tak ho tam mám. A zpívám to v angličtině a já teda jsem v angličtině, já neumím anglicky, tak se toho se mu celý život vyhybám, ale říkal jsem si, že... Si to dáte. Zkusím, no. Schválně, jak to dopadne. No, tak a dopadlo jsem to makal výborně. Jako na tom a dopadlo to dobře. Spíš je to tak, že ona má prostě svůj režim, má... No dobře, to je babička nebo chůva nebo... Chůva. Chůva. Babičku už nemáme. No tak chůva. A maminku už nemůže zatížit po 6 dětech, že jo. Už má 11 vnoučat, že jo. No prosím vás, 6 dcer, to jestli... Prosím vás, a jak dlouho jste byli doma všech 6? Jak jste jako od sebe? 20 let. 20 let, no to tyhle více početný mají ty dílky vždycky. My měli 17, no. No nás bylo 5 dětí, ale my byli rovnoměrně jako... 3 kluci a 2 holky, ale... Jo, takhle, já se rovnoměrně po sobě. Ne, ale 6 dcer, to je jako nebý... I když je tam výhoda, že ty holčičky to můžou nosit po sobě, ne, v oblečení. Určitě, včetně kočárku. Včetně kočárku, nebo vás tam dali 4 do kočáru a jeli, ne? No, ne, tak mamka vždycky měla kočár a pak všechny jsme chtěli s ní za kočárkem a mít svůj kočár. Svůj kočár. Takže to vypadalo dobře. A 20 let je mezi váma, mezi nejstarší, nejmladší. Mm-hmm. Já jsem čtvrtá, mám 3 starší a 2 mladší. Tři starší a 2 mladší. A to musel být jako formol v té rodině, ne? No, říkal tatínek, že než pochopil nebo než pochytil, co se děje, tak už všechno bylo hotové. No, než jsme to dořekli, tak už to vlastně bylo hotové a už se nemuselo o nic starat. No, takže ideál. Ideál. Myslím, že ho no a co pak se začali objevovat ty kluci, nápadníci, že jo? To musí být šílený, tam fronty chlapů, jdeme k mátlům. No, ani k nám moc nechodili. Jak to? Já jsem teda zažila jenom 2 od segry, od jedné sestry, no. Jak to, že k vám moc nechodili? No, já si myslím, že jak jsem to měla já, tak já už jsem vlastně odešla, jakoby z domu, než jsem měla první vztah. No, dobře, no, ale tak to jste měla první vztah, ale... Já takový... jsem zašla pozdě, takže... No a takový ty ze školy a tak, takový ty nápadníci, znáte to ze základní školy? To já jsem vůbec neměla. To jste neměla, jo? Já jsem byla dříč. Že jste neměla... Vy jste neměla čas. Vy jste byla šprt, jo? Ne, to vůbec. To vůbec, ale měla jsem hodně kroužků a vlastně jsem pak ve finále stihla 2 školy. A ještě mezi těma 2 školama jsem si odskočila do Paříže na studium. Do Paříže a do NIM. No, tak... Takže... A tam vlastně ne, tam jsem měla úplně, kdyby se mě viděla, ježiš, já jsem se barvila vlastně na mahagon, takže jsem třeba dobrý 2 roky vypadala jak nemocná. Jo. No, vlastně mě to přišlo hrozně cool. Takže jsem se jako výrazně jako a malovala. A mě to vezme na nervy. Mě teď všichni říkají, jak jsem byl hezký, když jsem byl mladý. Jo. Říká, nechoval se podle toho nikdo teda. A když jste furt mlad. Ne, ale vždycky nějaká holka říká, ježiš, ty jsi byl pěkný. Říká, ale to ne. A nebo mi to říkají i teď, mě se slíbil. Říká, že jsi to nedala najevo nikdy. Jo. No, co to je, říká to po 30 let. No, ale teď, prosím vás, vy, když jedete na tyhle ty megaturné, to je pro mě poměrně hrůzná představa, protože já to těžko snáším, tak dlouho bych to nevydržel. Já teda taky. Já jsem teď přiletěla od čtvrtka, až včera v noci, ale bych stihla tady dnešní show, tak jsem se teda ani holčičku nevyzvedla, protože by byl pláč. Takže tak to si vyzvednete, až jí bude 15. Ne. Dnes večer hned. Dneska večer. No, ale vůbec to turné, tam bude v tom hotelu a tak dále, to je přece takový zápřah takhle dlouho, když to je. A je každý velký, den se hraje, že jo? Je to velký zápřah a ještě vlastně my máme jednu destinace, kde je zkouška. Pak samozřejmě se musíte ze sebe udělat tohle. Odlíčit jako? No, právě. Přesně tak, přesně tak. A pak se dělá zvuková zkouška a pak je vystoupení 2,5 hodiny. 2,5 hodiny, jo. To je krutý. Nemáme teda přestávku. Jo. A potom samozřejmě ještě se podepisujete a pak rychle do autobusu, protože přejíždíte. No, takže my třeba přijedeme ve 4 nebo ve 3 na jeden hotel, kde spíme třeba do 8. A pak zase přijíždíme další 4 hodiny. No. Takže jako ne, pro tu malou by to bylo strašný. Ne, to nejde. No. A jsem tak jako ráda, že to vydržím já. No, no to jsem vám chtěl říct, jak vydržel asi 2 štace. Ne, jako 2 turné? To je dobrý, to jsou 6, to je každý 3 roky.
No ne, ale to je každý 3 roky a pak je volno teda nějakou dobu. Ne, pak máme vlastně jakoby single koncerty, jednotlivý koncerty. Jednotlivý koncerty. Tam je třeba Skandinávie, tam je nejlepší teda. Jo. Ta je, tam jsou skvělí. Tam se lidi prostě baví a jsou bezprostřední. No tak tady se taky baví v Německu, no Rakousku, Švýcarsku, všude. Já myslím, jako tady. No tady se taky tady se baví, no. Ale tak jo, ono to... Tady se taky baví. Jo. Jo. No ale tak DJ Bobo začíná v Německu, ne? Nebo kde? Německu. Německu, no. Německu a ve Švýcarsku. A pak vlastně to je zajímavé, protože my máme štace na v Jižní Americe. A to je třeba Peru, Venezuela, Chile, Brazílie, tam si myslím, že je. Takže a tam je to teda Roydel Techno, jo, takže s technem nemá nic společného. No. Ale když jsme byli na letišti, tak samozřejmě ho tam vítají z Roydel Techno, tak je takový úsměvný, ale to... Oni ho to... vítají jako Roydel Techno. Mm, Roydel Techno, no. Král Techno. Oni to považují jako... za techno? Asi jo. A bylo by docela dost, takže to není jakože jednotlivec, ale... Třeba v Peru. Jo. Peru. V Peru jsme technaři, jako nemáme s tím vůbec nic společného, ale... Já, to je zajímavé, že to považuju za techno. Ale to, kdyby slyšeli pravý techno, to by je šokovalo asi. Možná by to byl konec Peru. Ale a je na druhou stranu zajímavý, že ho tam tak dobře znáš, že jo? Je. To je pozoruhodný, ne? Už jsme tam byli jednou a bylo to teda, bylo to nářez, bylo to nádherný. Jo. No, ale vy máte ten repertoár sebraný od těch 90. ne? Jeho repertoár dokonce ale sahá až třeba do minulého roku, že vydává nový a nový věci. A vlastně ten repertoár z těch 90. let už není, je samozřejmě 90-kovej, ale má nový kabát vlastně, no, má celý nový aranž a celý je to vlastně jako ten zvuk je teď a tady. A bude nějaký jako workoholik nebo co? No to jo, asi je, no. Nebo co mu jde, jako, nebo co? Tak to se může zeptat. No ne, a proč, ale... proč? No tak kolik mu je teďko tak? Je mu 55. 55, no tak trošku zvolním, ne? No to asi neumí. A bavila jste se s ním o tom někdy? Jo. A co říkal DJ Bobo? No, byl překvapený, že se vůbec ptám. Že se ptáte? Jo, on je... Jo, on tím fakt žije. On jo. On má prostě vizi a když vlastně nedělá své turné, tak se ještě stará o jednu zpěvačku, která je cca tak jakože stejně věkově. Aha. A dělá teda jakože na německém trhu, jak se tam jmenuje teďkon? To je jedno, mi to jméno. Něco jako Ein Kessel Buntes je to, ale je to pro takovou tu jinou skladru lidí, to nevadí, to se... To je jedno, já se vzpomenu za chvilku. A vlastně ty dělá celý turné, protože on, jak vlastně ví, co má dělat, tak ji vlastně nalajnovala absolutně krásně celou show, dal ji prostě tomu od začátku až do konce, vystavil, udělal nádherný pódium a vlastně jako o celý se postaral. No dobře, a teď... Jako takový supervisor třeba, dejme tomu. No tak on je v tom zdatný. Je zdatný. No a teďko mě napadá další citlivá věc. Co máš špatné, tak ten je tady chudák pořád sám? Ne, jste se rozesmála tak no. Jako. Nebo že já sama, ne, mám legraci. Ale ne, i můj partner je teda taky hodně zaneprázněný. Jo. No to jsme všichni. Zrovna tady dneska není, protože není ani v Čechách. Ale v Čechách? Doplňujeme se, zrovna dneska ne. No takhle, dneska, jo. Aha, kde je? V Turecku. On je v Turecku? Jo, omlazovačka, jo. No, to bych mu přála. Ale my jsme teď byli spolu na víkend vlastně, takže jo, to by se vám nevládil černovlasej Jaoran plnej mládí. Jako. Ne, naštěstí není takový, není to, no. No ne, ale tak ten je tady hodně sám, když vy máte tyhle on je velmi, on je velmi zaneprázdněn a vlastně je strašně... jako moc krásný, že my se doplňujeme, že on třeba i dokáže u té své práce přijet za mnou. A nebo já za ním. Jo. A nebo vlastně se vidíme doma, že jo, samozřejmě. No to většina dvojice vidí doma potom. Jo. Ale... Je to pro nás teda vzácný, je to teda krásný. No, to ono to většinou vydrží, dokud je to vzácný, no. Pak až budete denně doma, uvidíte. A to byla... Mohl se to malinko někdy jako... No. Jako si trošku zevšednějí ty lidi. Jo. Někdy se tam objeví i nadávečka. Tak. Je se na co těšit, nebojte tak se. Tak já se přijdu poradit, jo, kdyby přišlo takové, ne, co mám dělat. Ne, není, tam je každá rada drahá. Jo. Ne, ale druhá věc je, no ne tak, že je zaneprázdněnej pracovně asi, no tak to je skoro každý. On je vlastně takový workoholik. Taky workoholik, jo.
proč jsou všichni workaholici? Asi složenky se neptají. Složenky se neptají, no. Prosím vás, nemluvte o složenkách, češ. No, tady... To byste se divil. No ne, tak tady vystupujete v takový show, tak jaký složenky, ale... No tak ty to musí platit každý. To jsou pro vás bezcenný papírky, co furt otravujou, ale... Ale otravujou. Ale otravujou, no. Dějte kuci, jak dopíjejí víno z chutí, no. Už ani koce, už došlo, vyžbluňklí. No. Vyžbluňklí. Vyžbluňklí. No ne, tak ale ono, manžel je workoholik, holčička, chudák je takhle to, vy jste pořád to ne, tak, tak není to tak, není to tak, samozřejmě. Samozřejmě, že když není turné, tak není za tolik koncertů, jakoby těch jednotlivých. A naše holčička je vlastně strašně taky zaneprázdněná. Protože ve třech letech, protože ve třech letech, jako dokonce už i stepuje. Ona stepuje? A třeba to je nějaký čas po mamince, hele. Ne. A do... To je máma. Za mnou. A to mě inspirovalo a řekla jsem si, jo, tak ty máš talent. Ne. To vás inspirovalo? Ty máš talent a papa? Ne. V rytmu. Do rytmu pěkně. Ne, je strašně, jí to strašně baví, vlastně asi. Má ráda asi i hudbu a je taková... Asi, jako, že... no to asi. Já asi měl určitě. Taky strašně rád hudbu, ale prosili mě, ať to nechám. Má velký... Tak to taky někdy doma slýchám. Prosím tě, už nespívej. Jo, vy si zpíváte i doma, jo? No. Jo. No a kdy jindy? No ne, tak je, člověk by si řekl, že jste vyspívaná už z těch koncertů, že si doma chcete třeba odpočnout. No tak když zrovna tvořím něco svýho třeba, no. Anebo se musím opravdu připravit, protože ten text, že jo, ten se vypaří za chvilku. No to bude, no. Proto. Jo, budete se všichni, jo. Ale je pravda, že když... Ale jdeme... selektivně, jeden po druhý. Tak pro muže to takhle určitě je. Protože když, jako jsme, nás, když jsme všichni pohromadě, tak je to samozřejmě jako vyšší dívčí. Že? No to je. No. No, tak vy, když řeknete vyšší dívčí po těch šesti sestrách, no. Po pěti sestrách, tak jo. To je teda opravdu vyšší dívčí. Ale tohle to je normální velká roga, ne? Ta argentinská roga. Je to bojové jako, plemeno. Je tak jako, je že to tady jako by měla takhle by měla, no. Jako větší, no to koníček vlastně, jaký pro dcerku. Ale ne, samozřejmě nic takového se neděje. Zatím, no. Ne, ani nebude dít. Oni jsou strašně vlastně na to, jak jsou, jak je bojovný plemeno, tak určitě to jako by to nevydrželi. A kdo pořídil tu dogu? No, my jsme z Brna. Doga je z Brna. Doga je z Brna, jo? Mm-hmm. Ty bývají nejostřejší? Ne, nevím. Můj přítel je totiž taky z Brna. Jo, tak on si přiveš jako kolegy, ne, my jsme šli spolu, k našim známým a zrovna tam měli jakože malý a... Jako štěňata, myslíte? Štěňátka, ano. Já se v tom motám chvílem. A to je dobře, že mi to takhle říkáte. Jo? A potom vlastně... A byla tam podruhý, když jsme tam byli, tak tam byl takový chuďátko, který vlastně jako k nikomu nechtěl a všem se bál. Tak toho jsme si vzali. Toho jste si vzali jako, aby to, no a od té doby paničku neviděl? Ne, to ne, já jsem s ním, já jsem vlastně jako, jednou nohou jsem pořád vlastně jako v té práci. Ale každou volnou minutu, když vlastně třeba měla ve vzpomínkách to máte tu rodinu ne, pořád. Ne, když to byste se třeba divil. Že když jsme měli turné, tak já jsem se radši, místo toho, abych letěla druhý den domů, tak jsem jela třeba přes noc autobusem, abych s tou Kajou šla do školky. No dobře. Já vezmu Katruška, já vezmu pro kapo a ta čeká pes s dcerkou, no. Jak to dopadne u dveří. Tak jel zase hafan, no. Ne, to ne. Ale psa si vezmete? Ne, je to na jeden den. On je totiž ještě v Německu zakázaný, protože to je doga argentinská. Vy máte dogu, tak kde si berete na cestu dogu? To je do kufru, a když mám místo máte v autě... Máte dogu do kufru? No. No, nikam jinam se nevejde, že jo? Mohla byste mi popsat stručně ten kufr? Vy dáte leží dogu... tam krásně, co tam lehne. Do toho kufru. Mm-hmm. A vy zavřete víko a jdete do letadla nebo do auta? Do auta, no.
Tam máte dogu v kufru. Mm-hmm. Jako mám říž samozřejmě, protože... Že... Kdyby vylezla z kufru, tak... Aby ne, jako... kdyby, že jsem třeba jela po D1. Kdybyste jela po D1, takže máte dogu v kufru a lalala, jedete na koncert. No a ale počkejte u toho Vití, když já se rozespívávám, tak se rozespívává i Kája, protože to hrozně má ráda. A Kája, už to má rád Karolinka, ano. Karolinka. No, ale Karolinka je doma, když vy se rozespíváváte někde... Ne, já se rozespívávám i doma. Doma jo, takhle vy ukazujete, co děláte, pak když jste půl roku doma. Jí se to strašně líbí, ona dokonce to je jako, mi někdy připomene, že se to nemůžeme pustit z YouTube, máme to takové jako cvičení. No a ten pes začal vyjít, představte si, taky. No to je že možná... se přidal a všichni tři jsme byli v tom samém. No to bylo nádherný. Jako jsem... Je to nádherný a nebo to, jestli on nebude vyjít nepřetržitě. Ne, on vyjí jenom, když jede záchranka kolem nebo policie. No, protože jí volá. On jí volá. Tati! Jsi vás. Ale to je usměvný, protože jsme v centru a teď vlastně jako, to tam je docela často. A pardon, kde bydlíte, abych se tam netoulal? No právě. Jo, mě spadnou tady. To bych se bála. No. No ne, tak... Jako v Praze, v centru v Praze. A vlastně, Praze. No, a vedle je nemocnice na Františku. Dobře. A tam to teda pořád houká. A tam chodí hrozně moc... No tady, když bydlíte vedle nemocnice, tam to houká hodně. Ale tam chodí strašně moc cizinců. Mm-hmm. A je pravda, že asi zřejmě, když to jsou třeba jako šikmoučí, nebo jako, dobře, takhle, vememe dál, jakože, když je to japonská skupina, nebo čínská skupina, anebo... Tak ona nemá ráda, nebo co, o co ne? Tak se nás všichni fotěj, protože já mám vlastně Karolinko, která je na koloběžce, pak mám ještě kočárek a pak mám ještě toho psa. A ještě, když začne jede okolo ta záchranka, tak ještě vyje. Já to vás no, rozesmálo takže... nejvíc, když no, jede záchranka. No. Ale on se zlepšuje, protože někdy mu to jako přeskakovalo, a teď už mu to teda nepřeskakuje. Komu? Psovi to vyšší. Já už jsem se ztrácel zase. Se zlepšuje, že mu to přeskakovalo, teď už ne. A ještě jsem se chtěl zeptat. Ano. Tam je pejsek, ano. Dcerka, kočárek. Ano, koloběžka. Koloběžka a partner? A taky někdy partner, taky ale někdy partner. Je pravda, že když partner jdeme... Partner vyjene, nevyje zatím. Je pravda, že když jdeme s partnerem, tak buď je tam... Tak je tam vlastně jenom Karolínka, protože s tím psem potom chodím já. On ho nemá rád, ne? Nemá, ale je to na něho jako příliš. No to chápu. Chce si užít jako rodinné, pohodu rodinného kruhu. Takže takhle, vlastně kdo vždycky... nemá koho hrát? Ta doga toho partnera nebo partnerku? Ne, on milujeme se všichni, to jo. No ale jak vy to děláte? Vy si vytipujete ten... Typujem to, no. Jako dneska půjdeme na C-čko, nebo jak co? Kdy? No, je to spíš na náhodu. Neřekneme si dopředu dneska C-čko, B-čko, ne, ale... To ne, ale dneska půjdeme, jo. Dneska půjdeme, většinou nám to zabere maximálně 3 minuty. Díl tam nejsme v tom metru. Někdy jako přímo teda... v tom metru, ale občas před tím metrem tak stojím a říkám si, hele, no tady v tom vagónu úplně, tam to nepůjde. Nevypadá vámně. Jo. No ne, tak ono to je kus kuráže, která je potřeba, protože vždycky je šance, že tam bude někdo, řekne, zavřete hubu a vystupte, že jo. Ale zatím se nám to nestalo. Nestalo. Zatím ne. No já, co jsem viděl, tak člověk si říkal, oni tam nebudou ty blbý videa dávat. Ale říkal jsem si, že dneska ty lidi to přijmou. Ale, myslím s povděkem. Ale máme tam jedno blbý video. Jo. A k našemu nepřekvapení má úplně nejvíc těch shlédnutí, ano. A je to video, kdy my tam ze začátku stojíme a říkáme, zaspíváte si s náma Sweet Caroline a ticho. Jo. Tak jsme to natočili znova, ticho. Tak jsme to dali na Instagram, aby i lidi vlastně viděli, že ne vždycky se to povede. Ano. A má to nejvíc shlédnutí. No a to video. Bylo všechno, co se stalo, že bylo ticho, jo? Jo, to bylo, asi jo, ne? Jo, jednou se vlastně stalo, to si pamatuju. Že jsme to točili a začali jsme mluvit ještě předtím, než se zavřely ty dveře vagónu, jo. A ten člověk, když už viděl, jakože mluvíme, že se bude něco dít, četl si knížku, kouknul se a vlastně vyšel, utekl z toho vagónu. Do toho vagónu. Jo, a druhá věc, on nevěděl, o co jde, on tam taky může být někdo dotěrnej, že jo.
Ono jako důležitý je taky nebejt do těny, pak někdo, když k vám chodí s mikrofonem, ne, tak... Už... To se snažíme nedělat, no. Teda ale jako... když vidíme, že se někdo vlní nebo tancuje, tak mu ten mikrofon dáme. A my jsme slyšeli, že to je docela improvizace tady, tak... Tady je, no a zase ne takhle velká, jako děláte my. My tady máme funkční přístroje, taky ne, vždycky teda, to je pravda, no. Ale jo, vy vybíráte písničku teďko? To je jedno, to je tam. Ale vybíráte u toho? Nevybírám ne, to vůbec. Jo, kejce hned tohle, jestli vybírají brachy u toho, aha. To nedělá. Třeba si myslel, když četl, že aby po něm něco nechtěli. Jo, že zpívá, la, hned jako ne. Ne, oni u toho nevybírají, oni opravdu jenom dělají radost, to jsou nezištní.